Obytný soubor Brno-Vídeňská. Vídeňská 18, 18A, 18B, 20, 20A, 22, 22A, 22B, 22C, 22D. Stavba svým uspořádáním i řešením vnitrobloku přijímá a reflektuje způsob stávající zástavby a důstojně tak Vídeňskou ulici v tomto důležitém místě doplňuje. Zelené vnitrobloky vytváří dobrý protiklad rušné ulici. Obytný soubor je pojat v moderním funkčním stylu s využitím osvědčených a kvalitních stavebních materiálů a postupů, zajišťujících dlouhodobou užitnou hodnotu domu. Zvláštní předností obytného souboru Brno-Vídeňská je především architektonická koncepce a kvalita provedení díla. Příběh obytného souboru Vídeňská začal kdysi dávno v 90. letech, Kdy jsme postavili soukromou školu v Brně, nejmenovanou, stavba nám nebyla zaplacená. My jsme poté v rámci narovnání dluhu se domluvili na vlastnictví té budovy. Po dalších mnoha letech mělo o tu budovu a o tu školu zájem město Brno, takže jsme ji směnili za pozemky, na kterých vyrostl dnešní obytný soubor Vídeňská. A téměř po 25 letech se ten příběh ukončil dostavbou poslední části bloku A. Celkem ten obytný soubor nabízí. 170 bytů, 200 parkovacích stání a 13 nebytových jednotek v centrální části města Brna a předpokládám, nebo mám z toho dobrý pocit, protože poskytuje pěkné bydlení spoustě dalších obyvatel nových ve městě.